Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tady s kámošem Lufim a dneska jsme si připravili jakoby hru Rivals a teď, co si o tom myslíš, Lufi? No a hlavně musíte dát odběrat na Nartix podržítko players a musíte tam dát tvrdé i plays. Jo. A hlavně dejte Lufi podržítko, dejte like a odběr a taky Nartixovi like a odběr a musíme dát 3krát za sebou win, 3krát za sebou, OK lidi? Jo, Nartixi. Ano, tak může být na to, počkej, my nejsme spolu v party, já tě tam přidám. Pojď, přidej se, přidej. OK. Mám přidávno. Dobré, tak může být asi na to. Nartixi. Hezky mi. Dáme si fizzy drink normálně. Jsme toto a teď bychom, jsem to na sebe vylil, ne? Kam už 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jdem crossroad. Ne, dáme asi crossroads, ano. OK. Ne, Lejron. Já to Dobrý. Dobré. Crossroads, dobrý. Met, počkej, dám si. Ne. Ty si to ještě můžeš přeměnit potom. Počkej. No, tak nic. Lidi, to bychom mohli dát, že jo? Jo, to bychom mohli. Hej, hráč. Malem. Kam borec mi dal hlavu, no nic. Kámo. Ne! Tam mě zabili. Nevadí. Luffy, hrajeme. Kámo, já musím dát na nic. No nic, já jsem dead. No nic. Kde to je? Kde jsou? Počkej, jo, tamhle. Co? Mě zabili. Mě zabili ze snajpou. Nevadí. Já půjdu také snipet. 60? No skyňák, jakoby jaká schrana. Nevadí. Hej. A on mě zabil. Kámo. Nevadí lidi. No neba. A to nám to nejde. No nejde, my nejsme rozehraní. Mně nejde, když si souvám na klávesnici, jakože do toho nože. 60, no skin. Dostal 60, beru nož. On je dead. A já budu pomoct, Dead? Hezky. Zabil jsem Herobrine, ne? Nevadí. Mě zabili. 75 hlava. Hezky, Nartixi. To bych... A já za prvé musím si koupit asi ty nože, jak máš ty dvojitý nože. On bude mít málo, já se schovám, já to budu teď kempit. Ať máme free výhru. OK. A já to tady vykempím, počkej. Já bych to vykempil tady. A kdyby šel, tak bych ho dal. No nic. Tam no nic nevadí.
Napiš se fizzy drinku. To vyhrám. Ale ta pistolka, co mám, tak je hrozný. Hej, dostal 100, tam, konec dostal. Nice, to je ten dobrý, mega. 40, dead. Yes, lidi, dali jsme to. První výhra, konečně. Konečně jsme se lidi dočkali. Myslíte lidi, že to vyhrám? Jestli jo, tak dejte like a odběr. Dead, jeden dead. Dead, hezky kam lidi. Kam to nejvíc. Už nám to jde lidi. Na Dixi. Ano, to dáme. Doufám. To dáme. Já prostě jakoby střílím jen tak, mě to ukazuje na ty. Hoj, waj. Neskoušejte. Kde jsou chlapci? U mě, kam oni tam kempí. Ještě tam kempí. Dead. Tam lidi, ještě to dáme, na. Kámo, my jsme se teďka mega snažili. Lidi. Já jsem si zamluvil den. Já si myslím, že kámo teď se budou mega hodně snažit, teď hodně. Hej, pozor, Luffy. Help. Pojď sem na Dixi, boss. Dostal 40 ten modrej. Au, tam porec. Odkud mi dal? Dostal 60. A nevadí. On měl 10 a... On měl ty nože. Nevadí lidi. Dáme play again. Dám play again. Kámo, to nešlo bože. Počkej, já si vezmu nějaký balíček z vraka. Ale já si musím jakože koupit ty nože. To by bylo dobrý, no. To už by jsme. To jsme vyhráli. Lidi, to vyhrám. Jestli... Já budu dělat aura farming, co? Jestli vyhrám, tak jakoby napište do komentářů. Jo, napište. Co lidi? Hlavně na Dixovi i mě boss. Umí za chvilku 40 odběratelů, takže dejte boss odběry. Playground. Playground, to je prostě nejlepší, jo? To bychom mohli vyhrát. Co? Splash. Jo, to jde, Splash, to jde. Já nemám rád Splash, já vůbec nemám rád Splash. Kámo, to bylo 75/25, kámo. Tak jakoby někdy se může stát lak. Hej, u mě. Jsou dobří. U mě ne. Ten úzky nějak není, vůbec. U mě není. Já umřel. Ten je mega dobrý. A jak se přeměnil ten skin? Hele, jak se přeměnil ten skin, tak ti to dává víc jako damage. No. A jak se vylepšíš ten nůž? Ten luk? Jeden level stojí 10 klíčů. 10. Tak já se asi koupím na něj. Takže já mám 9 klíčů. Kámo! No. A ty jsi to nebyl. Co to měl za věc? Nebyl ty, kámo. Tak jsem nevěděl. Kámo, kdyby nebyl Splash, já bych chtěl. Co mi dá? 45, ten dobrý, 45 dobrý. 20 dalších bílých. Zabil se. Dead. Krásně lidi, ano. Tak jsme to lidi. Kámo, ten nůž je nejlepší. Kam on dává 40. Počkej. On dává, ale jak mu dám hezku, tak on dává. 60. 40. Nahoře nousky nějak dalších. Dead. Je dobrý dead.
Nice! Ano lidi, musíme jít po tom dobrým. OK. Budeme ho oba dva... Hej, ty běž doleva a já jdu doprava a budeme ho snajpit lukem. Pojď snajpit lukem. 60 ten dobrý. 40 má 50 HP. Je na 2 hity. Nože. Nice. Nice, dead. Hezky. Jdu potom blbý. Dead. Nice. On bude zatím. Ano, lidi. Tam borec se odpojil. Free win. Tam free win pro nás. On se borec odpojil. Free win pro nás. Borec se... Jo, to je free win. Hele lidi, free win. Tam free win. Tam to znamená, že... Víte co, lidi? Takže máme jeden bod a pak dva. A teď by nás rozdrtil. Kamo, ji zabil. Takže neměl žádný zbraň. Co? Dobré. Mám level up. Dostal jsem jeden klíč za level up. Nice. Tam já teda můžu jdu na něj. Kámo, my jsme mega dobrý, že jo? No, to musíme vyhrát. Luffy. 60, kámo, já jaký aimbot s tím lukem. Tam mě dává na jeden hit. Dobré. Jak? Další kámo klíč. Kámo, další hit. Ano! Play again dávám. 5 klíčů mám. Lidi, poslední win. Ne, máme teď. Jo, ano, máme, ano. 2 winy. Máme, přísahám, že já jsem měl 21 a ještě 3, takže mám teď 22 a teď mám 23. No jo, já mám teď 23, ano. No, a teď poslední, jo ano, teď poslední win, lidi. Ale víš, že to je level. To je level. Jo, aha, takže ještě dvakrát. Tak Nevadí. lidi, vás vám mluvám, ale trošku to mělo, no nic. Nevadí. Kámo, už nám... To vyhrám, doufám. To vyhrám, pojď, playground. Playground. Ano, ne. Jdem zase na tu střechu. Jdem na tu střechu. Tak pojď, kámo. To vyhrám. Kde jsou kámo? Tady u mě, 100. Jeden dead. Tam kde je cápek? Nahoře. Borec, je to 2v1 zase. Mohl by být free win. Jo, lidi, to bychom mohli dát. 20, musíš, Luffy. Ano! Yes, lidi. To dáme, jdeme zase na tu střechu. Kámo, to bychom mohli mít teoreticky free win. Jestli se odpojí, tak to... Ano! 2 winy, lidi. Lidi, máme free win. Lidi, tak si náš. Lidi, ano, musí to se odpojí. Lidi, poslední win a máme to. Jaký mám vrch? Máme to. Tam lístku. Co mám vrch? Tam měl jsem na 10 klíčů. Yes. Nice. Nice. Šetři si to na ty Dodgers, jakoby na ty malý nožičky. Já se vylepším luk. Nebo nůž, to by bylo také dobré. Hej, playground. Nebo já si budu šetřit na ty nožičky. Kámo, a tyhle ty můžeme rozdrtit.
No jo. Máme o hodně víc. Já si myslím, že o nějakých pár hitů dává ten luk s vrepem víc. 40 dead, hlava. Hezky. Já dělám asistu. Tenhle je dobrý, ten je dobrý. Pojď nožem, dead. Ano lidi! Že my jsme dali další ven. Já poslední vin a jdeme na to. Lidi, jestli chcete, tak napište do komentářů nám, jestli chcete další videa z Robloxu nebo z Rivals a tak. Š 60 no skin. Špatný. Dead. Hezky. Nikdy jsi mi pomohl. Tam lidi, to musíme vyhrát proti nim. Aha. Nezabijeme. Dead. Ano lidi. Lidi, tak ten nůž je nejlepší. No, to lidi to musí. Tam ty máš. Aj, záda. Jdou mi 2. 40. Nice, lidi. Hezky. Nice, lidi. Poslední vino je to. Ano. Tady dostal match point. Yes. Tam. Kam já se neumím fakt trefit, když ho mám naměřený. Kamu, jak jsem ho trefil? Jo, to zbyl, to je hezky. Ano lidi, poslední.